číslo 331 linky F7 dopravce České dráhy do stanice Táhor, České Budějovice a Rybník s odjezdem 6 hodin 4 minuty odjede od nástupiště číslo 4 jižní část. The train number 331 line F7 operated by Chester Nahi to Tahor, Chester Budějovice and Rybník, departing at 6:04 a.m. will depart from platform number 4 south section.